sedí bača u ohně, ale už je moderní bača, tak kouří trávu. A přijde k němu Ježíš a říká, bačo, sem čušaj do piče, sadni si. Pofajčíš? Tak Ježíš veme tu trávu a udělá. Já jsem totiž Ježíš Kristus a on, dobrá tráva. Dva kamarádi chlastají spolu bačové v hospodě a on říká, Štefan, stav sa o borovičku, ale o veľkú, že keď si takto lahneš na stôl, tak ti doprostred čela takú malú hnedú bodku vyserem. A však to nie je možné. Co stav? Dobre. Si lehne na stůl, ten si sundá kalhoty, celý ho podělá. Však si vravel iba bodku a on, no čo, prehral som.